co se tam děje prostě? Frérka se tam... prostě ona se tam umývá na stage, chápeš? Proč se nešli umýt někam do sprch, kámo, v duplexu? Jak to tady normálně pulautnula, normálně hovna z flašky. Ty píčo. Wow, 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 rád bych tě informoval, že každý den streamu od 7 hodin večer na twitch.tv/acheral, takže jestli po večerech nemáš co dělat, rád tě tam uvidím. A teď si užij video. No, ne nadarmo si myslím, že jsme předtím, jsme sem přiváděli bojovníky druhé sestavy, říkali, že se vám zvedne puls, nebo zvětší puls, zvedne tlak, mě rozhodl... A někomu se zvětšuje něco jiného. Jdu se vysát, hned jsem zpátky, minuta. Rozhodně jo, protože ta sestava, sorry, kterou tu máme, je opravdu pestrá a bude zábavná, je to různorodý a je to vtipný, no. Se posunu k bojovnicím, prvním bojovnicím, které tady dneska na scéně máme, Lady D, začnu u tebe. My jsme o tvém zápase jednali nějakou dobu. Dykona už po třetí asi do toho, že funguje to. More, až budeš to vyzvaná k slovu, tak to bude fungovat. Hledali se soupeřky, mělo by to fungovat. Ty jsi v rámci z jedné z těch schůzek ukázala prstem právě na možnost zápasu s Nikolou Lauberovou. Nakonec se to dohodlo, nakonec tvou soupeřkou bude opravdu Nikola. Proč právě tato soupeřka byla ta, která tě zajímala a proč budeš zápasit právě s ní? Takže bylo to z toho důvodu, že já jsem měla jít vlastně s ní točit scénku. A já jsem tu scénu zrušila, řekla jsem agentuře, že musím domů, protože bylo to z toho důvodu, že prostě měla něco mezi nohama, nějaký výrůstky, já jsem prostě nechtěla něco chytit. Výrůstky? Nikde jsem nic veřejně neřekla, počkej, nech mě domluvit. Nikde jsem veřejně nic neřekla, jo, nikde jsem neurážela a vlastně... Co se stalo? Tam něco přiletělo na něj? Co se stalo? Co se tam děje? Co se tam děje, kurva? Co to je? Kurva, nenarušujte nám to tady! Zabijte! Prej, nenech si to líbit, jak hecujou zmrdí. Ostav se mu, ne? Žraloku, my tam máme sekuriťáky, pojď k nám na pódium, vrať se. Jo, žralok chtěl být zajímavý, chápu. On měl problém s Orkisem tento? Ten měl problém s Orkisem? To mi nedělejte zle. Žraloku, my tam máme sekuriťáky. Orkis by ho zlomil Vejpůl, i když vypadal celkem na řachaně, ty vole. Má pod ramenama melouny, ty koko. Žralce, mikrofon. Jaký dobrý skutek mám tedy vykonat? To je dementor. Ovoc sedí, žralku, to bude stačit. To je extrém, kámo. A pojďme pokračovat dál. Lady D byla si v polovině. No, takže veřejně jsem nikde nic neříká, neurážá, protože já lidi veřejně neurážím. Jo, a vlastně psala mi potom kámoška, že se dozvěděla, že s ním mám točit. Já říkám, že jo, ale nebudu, protože kvůli té věci, co jsem jako viděla. A ona to právě zveřejnila na Instagram, no a od té doby tady slečna Nikolka se do mě začala navážet. Veřejně urážet na Instagramu, okay. Že? Za... No, já vám teďko povím svoji verzi. Okej, okay, povídej. Takže... Víc puse. Před tři čtvrtě... To co má za náušnice, ty kokot? To co je? Jebe ti? Pozri se. Před tři čtvrtě... To je jak obojek pro psa. Čtvrtě rokem jsme spolu měli natáčet tu už zmíněnou lesby scénku. Přišla jsem na pornobarák. Drž hopo, kurva! To je nějaká přísná. Přijela jsem na pornobarák, šla jsem do make-up roomu, nechat si udělat pornobarák. No a mezi tím tam přišla Lady D, nakoukla, pozdravila se mi slušně, mimochodem jsem zmínila, že můj partner... Zaři, kurva, hopo! Ježiši Maria, tak tohle je extrém. Mimochodem jsem jí řekla, že můj partner z jeho kamarády znají, že s ní chodili pařit, načež mi řekla, že to není pravda, že je nezná a odešla. Ale
tomu bych nepřikládala žádnou velkou váhu, že odešla tam prostě v tom make-up roomu, to je hrozně malá kopka jenom na stoleček, židličku a na dvě osoby, takže jsem myslela, že si šla sednout do nějaký místnosti libovolný, my se tam můžeme prostě pohybovat libovolně po tom baráku, než na nás přijde řada, že jo, než budou nám dělat make-up. No a prostě jsem si myslela, že šla čekat, než na ní přijde řada někam. Zavři hubu. Jako furt jsem nepochopil tu pointu. Dobré, ta jako. Partiska mi dodělala make-up a začali jsme se pídit po Lady D, kde je. No a manažerka nám řekla, že odešla, že údajně jí volal partner, že její dcera pláče. Píč, už to dořekni, ne, ale jako. Momentálně porno netočím, nemám náladu šukat, vole, s frajerama, co se mi nelíbí, který mi někdo přiřadí. To mi řekni, jaký je point, když... Jakože momentálně nemám náladu, ale předtím jsem měla náladu, jak jsem to dělala. To byl jaký divný argument, to byl jaký trošku self-dis, ty kvěl. Co to Hej, bylo jako? Hej, pánové, pojďte dolů, pojď za náma, pojď tady. Pojď. No okej. Okay. Ale nechte mě to doříct! Lesy brání pornohrečky? Hej, ale já bych to jako ráda dořekla. Co bude nebo co bude, můžu to kurva doříct? Máme tady Ježíš, velmi aktivního fanouška, velmi vtipného, tak dáme mu prostor se projevit a říct to do streamu, ať to slyší všichni naši fanoušci. Okay. Já tě zdravím, představ se divákům, byl jsi velmi aktivní, tak řekni divákům a fanouškům. Já jsem Honza Rybka! Ten má skrytý dvojník Markuse Revolty? Hej, a jestli koukáte na TikTok, já jsem ten čurák, který dělá bordel na ulici. Víte, kdo to je? Nevíte. Tak odteď víte. A víte, kdo je tohleto? Ten bourák, co dluží každému zápasy, hlavně mě! To je! Ok. Hej, poslouchej! Jaký ti dlužím zápas? Poslouchej. Jaký ti dlužím? Hej, tak oni jsou kripli, oni se nedokážou normálně bavit? No, jsou to kripli, co bych od nich chtěl? Poslouchej! Tebe pomstím za to, co jsi mluvil. No to mluvil nic, kamo. Hej! Nech mě bejt. Hej, tebe pomstím za to, co jste říkali na moji mámu. Ty vyjebanče, pojď! Pojď sem! Vyjebanec seš ty. Pojď. Vyjebanec seš ty. More, tam rozebou, už to rozsypali. Didi. Ty bys nebyl hlupákem, nestal by se s medvědem. Fungujeme tak. My děkujeme tričko za kulturní vložku. A kde jsme to skončili? On rozebal obrazovku celý stůl. Kurva, ztratila jsem nic. Ježiši, kámo. Abych to správně pochopil. Tohle je dokonalý, kámo. Niko, abych to správně to pochopil. Vy jste tedy spolu točili scénu, nebo jenom měli? Tak už to dořekni, ale. Nikoho, ježiši. Potom, kde je Lady D? Už to, no já nemůžu. Slyšíte mě dobře? Jo, už mluv. Můžeme se pídit potom, kde je Lady D. No a manažerka nám řekla, že musela odejít, protože jí volal údajně partner, že malá už jsme to slyšeli. Pláče. Dořekni to. Tak poslouchej do prdele. Typy. Kamo, tak tohle co, hej. Ale tak mluv, kurva! Proč mi to, kurva, narušujete do prdele? Hej, ona si myslí, že je prezidentka, nebo co ono tam jako... Ona neumí prostě to doříct a myslí si, že je prezidentka, že oni musí být všichni ticho, když dneska mluví. Dneska je to opravdu hodně živé, mají plnou práci, nejen naši sekuritáci, ale i pánové kameramani, aby stihli všechno zabrat. Prosím vás, já mám tady ještě hodně věcí v plánu, takže bych ráda, kdybych mohla pokračovat. Super. Nikol, pojď, je to tvoje, pojď. No, takže jsme se šli pídit po Lady D, kde teda je. Ty vole, už po třetí to říká. Obličej, no a zjistili jsme teda, že je pryč. A měla teda údajně odejít kvůli malý dceři. No a tak dobrý, nic se neděje, počkali jsme na další herečku, dotočili jsme scénu a napsala jsem na Instagram, že jsem měla točit s Lady D a že škoda, že odešla, že jsme mohli vypadat zajímavě, protože jsme obě exotické, že jo? No, úplně, ty vole. Po nějaký asi
Já nevím, prostě po nějaký době, asi po půl dní, mi začaly lítat do zpráv screenshoty a lidi mi posílali, že Eva Feurejselová alias Plastic Queen, máš za čty kundo, že ti tady dělám, byť nechtěně reklamu, ale musím, protože jsi součástí toho příběhu. Tak Plastic Queen Eva psala na svém Instagramu, že Lady D odešla kvůli mně, že se tam prej pozvracela, protože mám hnusnou vagínu a bla bla bla. A přitom to nebyla pravda, že tam zvracela. Tak jsem se prostě ohradila, že to bylo jinak, že i manažerka mi tvrdila, že odešla kvůli dceři. A ještě jsem napsala tý manažerce, říkám, jak to teda bylo, proč odešla? Protože její kamarádka píše na Instagramu něco jiného. A ona mi to ještě potvrdila, manažerka, že je to opravdu tak, jak prostě mi říkala, že odešla kvůli tý dceři. A já jsem tu hlasovou zprávu jakoby nazdílela i na Instač, aby lidi Ježíš, viděli, to nikoho nezajímá, no, hej. A na to konto vytáhla ta Eva Feurejselová nějakou, myslím si, že s inscenovanou konverzací. Děláš si prdel, to je jak Datel. Psala, to je normálně Datel ženský. Měla točit scénu, takže by ji netočila. To je ženský Datel, ona mluví a nikoho nezajímá, co říká. Hlavně chceme, aby to skončilo už. Aby náhodou něco ode mě nechytila, nějakou pohlavní chorobu. No a aspoň vidíte, jaká prostě je to svině, ona se tady hraje na chudinku nevinou, přitom se s Evou na mě domluvila, protože Eva, ona už mi jde po krku minimálně rok, ona hledá kde jakou příležitost, jak mě pošpinit, vypráví o mě, že prodávám drogy, že jsem se léčila ze závislosti na drogách, nic z toho není pravda. Kamo, však pornoherečky normálně jako si dávají drogy, aby vole vydrželi ty nálože, co dostávají jako některý, ale je to jako real, ale to tak. Niko, děkujeme, to bylo hodně obsáhle. A nebo borci se nastřelují, aby vydrželi prostě točit celý set, nebo jak to je normálně běžný. Nevím, co ona tady si hraje na svatou. No. Máme ještě prostor, dostaneme se k tomu na before. Počkej, ona řekla, že oni říkají, že se léčí ze závislosti na drogy, že to je pravda. Takže ona se neléčí, to je ta lež. Ale závislá na drogách asi jenom. Budete mít dost, musíme se posunout i k ostatním hostům. Ale počkej, já tady mám ještě něco připraveného. Pořádku. Kamo, já jenom čekám, až budu svapovat tu scénu, ti říkám. Já chci ukázat fotky nějaký. Dostaneme se k tomu. Tady. Vašku, posunu se k tobě, kamaráde. Vítám tě na naší tiskovce. Poprvé jako účastník tady na pódiu. Jako host si tady byl hodněkrát. Jak Baba si to zatím užíváš, jak ta role tady na pódium ti sedí a jak se těšíš na zápas se Žralokem? A možná řekni nějaký background, jak k tomu zápasu došlo, proč to takhle dopadlo. Počkej. Funguje to. Oni už to sednou, ano. Tak já nevím, jak mu vzniklo, víceméně Marpo vlastně, měl jsem původně s Marpem, jsme se bavili o Marpovi. Marpo si řekl nějaké astro cenu. Cervinátor nebo nenastupinátor, že v Ostravě se mnou nepůjde, že tam jsem doma. Ano, Sašo, mluvím s tebou. Takže, byl mi teplej Patrik. Tak dneska to je za Brazíka, takže... Ne, je to furt to teplej Ivan, jestli je mě úplně zapíču, furt je to buzerant. Babo, jako stůj, víc už nečaruj. Já jsi buzerant, kámo. To je demen ten Žralok. Jako hej, je to jako musím říct, že tohle je dobrý troll, jako. Ať už tak nebo tak, kámo, chtěl jsi si pojebat vlastního trenéra, vole. Vlastně už chápu ten point, mně to do teďka nedošlo, jsem pomalejší, ale už to chápu, okej. Okay. Ukazuješ. Je to dobrý. Tukum pero, jsi buzná, prostě, přiznej si to, mě to nevadí, já podporuji gay, homosexu, cokoliv, jsi buzerant. Jo. Jsi buzerant, kámo. Že jsi to nepochopil, no tak Mrazík přece, nebo ten Ivánek, nebo jak se jmenuje, tak jeho přece největší enemy v Mrazíkově je Baba Jaga. Na té chaloupce s jednou nohou, že jo. A on mu teďka řekl dis nějaký a ten Žralok, že Babo Jago, víc už nečaruj. A mi to do té doby nedošlo, ty vole, jako je to originál celkem. Jako to musím nechat Žralokovi, že to je celkem dobrý, jako. Poruge, homosexu, cokoliv, jsi buzerant. Jseš buzerant, kámo. Jseš originál bukva. Jseš bukva, prostě. Já jsem tak strašně rád, že máš tu ty informace, nevím, odkud tě máš, ale... Jseš pořád... buzerant. V pořádku. Co si ty myslíš? Jseš buzerant, mě úplně upíče, chápeš, blábla. Zas viděl tvoje Ernesto, nebo jak on se jmenoval, to byl taky prodejce, co měl ten telešop. Takže ten konflikt vlastně vzniknul tím, že ty jsi dostal zápas se mnou, jo? To je přímo on, to je Hurs. On chodí po domech a prodává starým babkám vibrátory a kondomy. To je přímo Patrik. Můžete si udělat obrázek o inteligenci toho člověka.
Takže takhle. No, v konečné fázi zůstal pro mě Patrik, kterého fakt jako mu ukážu tu realitu, že když vyhrál náhodou, i když říká, že to bylo celou dobu jeho plán, že to byla opravdu jenom náhoda, tak mu ukážu tu realitu a ten svět, že fakt to byla jenom náhoda. Patriku, možná, tuším, že jsi to někde říkal na storíčku, že je to pro tebe možná už trošku osobní, že se tam stala nějaká věc, která... Tam není nic osobního, ať z toho dělá, co chce, ať z toho dělá Roman Pepe, slečný Dejzi, je to úplně upíče. Je to pořád, on z toho chce udělat dráma, on má ty čísla, jestli to pak utiší, víš, tak to pak můj vysvětlím. A on se asi neutiší, no dobře. Jak to vzniklo? Já vlastně ani nevím, jak to vzniklo, když jsme u toho, jo? Vzniklo to tak, že pán mi napsal první. A tady můžu ukázat, já můžu dokázat. Když on má jakoby rád vystříhávat, víš... Ukaž to ty konfidente, co bys chodil na policajty. Já to ukážu, Rito. Pojď, problém to ukážu. Pojď konfidente, no. Že bys mi nejradši udal. Protože, no, ty jsi blázen, hele. Ten ne, nenapsal jsi to? Ne, nenapsal. Ne, ty aha. Ty jenom neumíš číst. Za to já nemůžu, ale. Ježišmarja. Počkej. Ne, počkej, to není to. Tak tady máme jednoho svědka, řekni mi, kdo tam napsal komu první? Baba Jaga. Prosím tě, druhý svědek. Ježíši Mária. Nechci být snitch, ale Baba Jaga. Tak ještě tady, prosím tě, na poslední. Já jsem ti napsal první, ale na co jsem ti odpovídal? No tak výborně, tak. Ale na co jsem ti odpovídal, ty koště? Tak, včera jsem jak ve školce, no. Reagoval jsi mi tady na přesdílení storičko, což je pravda. Tak tím bych to uzavřel. Následně tady vyhrožuješ smrtí. Tím bych to usmrcení. A potom tady, prosím tě, něco je pět. Zapěl bánce, chcípneš, v pořádku. Je na tím máme jasno. Prostě pico, confident. No confident, jaký confident? Ty to dáváš na storíčka, já to nedávám na storíčka. Tak jsem confident, myslíš si, co chceš. Jo? A tady mu píšu, prosím tě, pakli, že to... Jo, tady mi píše, říkám ti to teďka, zemřeš, moc mluvíš, pakli, že to nemám brát jako trestný či nebezpečné vyhrážání. Chámo, jebe tomu Žralkovi, tak jako... Taky jo, 6ix9ine půl outnul, ne, na ty foťáky, no mě... Což tak. Neberu! Snitch boy. Beru to tak, že ty jsi jiný než já a vnímáš věci jinak než já. No. A jsem mrtka, jsem confident, jsem homosexuál. Jseš confident, jseš, to všechno jseš, za tím si stojím a to je realita. No dobře, tak ať tě potvím. Patriku, řekni nám ještě jednu věc. Ach, jo, co má... Hej, co to vlastně vůbec je za, jako... Za ten dnešní, není to trend, ale proč to jako proč mají potřebu lidi vytahovat soukromí zprávy, já tomu nerozumím, já nechápu, čeho tím dosáhneš, čeho tím docílíš. Stejně to nikoho nezajímá, že mu někdo, kámo, to, že mu Baba Jaga napsal, že ho zabije, a koho to zajímá, já mám píči, prostě mu to napsal, no a co, že mu to napsal, mě to nemusíš ukazovat, mě to je úplně uprdel, kámo, ale proč mají potřebu to dělat, proč jako, však jsou akorát za dementy, ty vole. Co má znamenat tvůj dnešní převlek, co má znamenat symbolizovat outfit na Ivana z Mrazíka? Je to symbolicky, přesně jak jsi řekl, je to podle sovětské pohádky z roku 1964 jménem Mrazík, kdy tam byla postava, jež se jmenovala Baba Jaga. Příhodně jako přezdívka mého soupeře. Tudíž já jsem se rozhodl, že si... Máma tě kojila do 12, že jo? A to není nic osobního, to je vyloženě pro pobavení publika a diváku. Myslím si, že se poměrně i zdařilo. Možná to někdo nepochopí, vlastně se tak nějak počítá. To už tak je. A jenom prosím tě, ještě já se vrátím k tamtomu a pak nějak se pohádal s mým kamarádem vlastně Dašnivem, ne, I Love Pizza, co mi byl v rohu. A já nevím proč. Já ale... jsem se s ním nepohádal, já jsem ho poslal do píči, bo si mě chtěl fotit jak buzera. No mě to bylo řečeno. Pohádání, kámo. Já jsem ho poslal do píče, bo si mě chtěl nenápadně fotit. Zpočátku, do píče vůbec. Já jsem si o to zpočátku, tady jsme se někdy bavili, ze vší ústě jsem se s tebou bavil a byla by to pro mě velká čest jít tam s tebou, protože ty jsi profesionál, já jsem tady showman, komik, jo, rozumíš, takže je to nesrovnatelný ten rozdíl. Nicméně. Jo, kdyby si mě nepřesvědčil o tom, že vyloženě jsi takovej, já nevím prostě, co mě někdo něco řekl, nebo co se stalo, jako proč ty vyloženě jsi takhle výbušnej, co se ti přihodilo? Buzeranty. Jako no, ty. Tak buzeranty nemáš, já dobře, no, tak pak tím je to vyřešený. Okay. Pánové, děkujeme vám prozatím, Žralokovi i Vaškovi. Pojďme se přesunout ještě k dvojici, která z této sestavy prozatím nedostala jako jediná slovo, a to je zápas mezi Danem Bayerem a Alexem Zachem. Kluci, vítáme vás tu. Mezi náma. Začnu u tebe, Dané. Ty jsi v posledních měsících byl dost výraznou tváří na český onlineový scéně. Stala se nějaká kauza, ty jsi potom vlastně i vyzýval někoho k nám do organizace. O co tenkrát vlastně šlo? Je to tak, vlastně vyzýval jsem Nikosa, protože se mi nelíbilo, jaký otázky pokládal mý holce. Protože to mluví z boku. Ale beru to už jako minulost, je to uzavřený.
A to jsme rádi, protože si myslím upřímně, kdyby si šel s někým jako je on, tak by to trvalo asi 5 sekund. Proto jsme ti našli někoho, kdo... WTF, to jaký dis dal na toho, ne? Na Nikose, more speaker speech, že něco mluví, kámo, však by ho normálně zmačkal do... do krabičky od cigár, ty kokot. Jo, věříme, že bude rovnocenným soupeřem minimálně a že to bude jeden z nejkvalitnějších zápasů. Příští Clash Nikos versus Speakers, ty kokot, doufám. Alex Zach. Alexi, taky, ahoj. Taky disrespect, jak si to užíváš tady na tiskovce? Asi si na žádným podobným eventu... Hej, ale tohle prostě nemůžeš mi říct, že to není vtipný, když tady, vole, na tady tý tiskovce vidíš tady obrovský QR-ko, že donatní na charitu Dortem nebo na nadaci Dortem proti rakovině a koukáš na tohle, to mi řekni, že není vtipný, kámo. To nebyl, je to tak. To je hrozný. Nebyl, kámo. Slyšíme se? Nevím, vole. To je hrozný, ty vole. Nebyl jsem na takovýhle eventu ještě. Nebyl, no a co říkáš na svého protivníka, Dana? Myslím si, že by od Nikose dostal úplně stejně jako u babičky, to je první věc, vole. Která si vybrala Nikose, to je první, a za druhý dostane je ode mě. Dane, co na to říkáš? Na takhle dost silná slova od svého protivníka? Já si myslím, že každý by měl mít to ego na... Mluv ale rovně, tady tě nejde slyšet z boku. Na nějaký úrovni, ale ty ho máš až moc, kámo. To, že děláš motivační videa, OK, kámo, jo, to je dobrý, vole, na to tě cením, ale tyhle řeči, kámo. Hele, ty se věnuješ, nevím, 2 roky MMA, já mám za sebou 10 let juda, byl jsem v reprezentaci a myslím si, že to bude prostě zajímavý zápas. Jak to se dělo, žralo? Ale jako, no, prostě seš přestřelený, víš co. Kdyby judo fungovalo, tak by ho nikdo dělal, kámo. Cože, kámo? A to se má třeba nikdo nedělá, vole. Cože, kámo? Reálně je v wrestling, tyhle ty věci, wrestling, kickbox, jiu-jitsu, reální bojový sport. Judo, kámo, no jasně, judo, judo je judo. Základ, vole, pro MMA, kámo, víš co. Ten kluk má pravdu. Já dělám judo, borci, prosím, nebijte mě. Kokota. Jo, si ukážeme, vole. Kluci, já si dovolím vás přerušit, Nikol mě tady furt prosí, že chce ještě něco dodat. Ježíš, bacha, musím svičovat. Počkej. Podívejte se. S kým Lady D šukala a najednou si hraje na to, jak si hrozně vybírá, s kým bude natáčet. Aha, počkej. Vemte si to někdo. Ježiš, ta je trapná, že mě je z ní zle, ty kokot. Lidně se podívejte, já už jsem na to zvyklá, ona si myslí, že teď to mě položí psychicky, ale Ježiš, já jsem... Ježiš, podívejte se, jak je trapná. Čum, co dělá? Lidně se podívejte, Čum. Já už jsem na to zvyklá. Jak nikoho nezajímá, ne? O můj bože, to je tak já trapná. Já si myslím, že ty to mě položí psychicky, ale já jsem tak silný člověk. Ježíš, tam mě bolí, ty vole. Psychicky, že já už jsem zažila tolik... Že nechte to kolovat nějaký, more, vytištěný A4-ky, to... Věcí. Jsme jak ve škole, more, nech to kolovat. A teď to je taková malá věc a já už jsem fakt zvyklá na všechno a tohle se mě nesloží. Lidi, sledujte mě Instagram, já vám všem řeknu svoji verzi, co se stalo, protože tady mi nedají bohužel prostor. Ona si hraje prostě na chudinku, přitom je to zákeřná kurva, která by se měla především starat o své dítě, a ne o vymýšlení pičovin. Už se skončila. A mimochodem, proč neřekneš fanouškům, že natáčíš... Nemůžu to ukázat, tam bude porno, kapeš? Jo, ty sleduješ všechny moje porna, ty víš, kdy jsem přetočila. Skvětka! Dej mi to, Lady dej mi to. Is back, Angelo Guček. Ještě když jsem tam byla, tak říkal, že tam byla pár dní přede mnou a hraje si před médií, že už 2 roky netočí a nebude s frajerama. Točila. A tady okay, je krásný protože screenshot z videa nějakýho. Protože kdo je zarytý fanoušek porna, tak moc dobře ví, že sledujete nás na Instagramu, tak vidíte, že my si děláme storyčko, jo, jsme na produkci zrovna, natáčíme a za týden to vyšlo. U Angela Gučeka, když pornoherečka něco natočí, tak okamžitě do týdne to vyjde. Ne jako u jiných produkcí, že až za rok nebo tak. A tady mám důkaz a i on, ten producent, řekl, že tam byla pár dní přede mnou, takže ona točila minimálně v květnu s frérem a lže, že netočí. Koho to kurva zajímá, hej, já mám normálně nervy. Koho to zajímá, mám píči, jste pornoherečky, však tam jdete, vás představuji jako pornoherečky. A koho zajímá, že vole, ona řekla, že netočí porno a točí porno. No tak ať točí, kámo, co chce, mně to je úplně jedno. Koho to zajímá, hej, mně je normálně zlé. To je fakt, datel v ženském provedení, ona mluví, nikoho to nezajímá a všichni si přejou, aby už skončila, kámo. Ježiši. Musel jsem to ze sebe dostat, protože kámo to mi dává, ty vole. Ale mně se strašně líbí, že jsi na to vytiskli ten papír, jako abys to ukázal, to je no, fakt dobrý. No můžeš si s ním vytřít, každopádně, co bych tomu mohla říct?
Tomu nejde říct nic jiného, než vlastně, že Nikola nemá na mě nic jiného, než prostě sledovat, co točím, kde asi je velká faninka moje. No tak musela jsi nejspíš se na tebe připravit, když ty vole jsi vymyslela na mě tuhle tu historku, jen aby si mi poškodila. Počkej, neučili tě doma, že kde kdo má být kvítat duchu? Kdyby mě Eva neřešila ty kundo, tak ani nevíš, jak moje kunda vypadá, natočíš to. Hele, to prostě... Tak tady je někdo hodně uražený, no, že řekl, že má hnusnou tu vagínu, ty vole. Ježišmarja, tohle je, kámo, tohle je horší, než hádky, který jsem viděl na základce. Tohle je, kámo, já nevím, to je ještě horší. To je největší spodinu a hraješ si na to, jak si vybíráš najednou, ty vole, ty špíno. Dobrý už? Ne. Jsi domluvila? Dobře, váš Before the Clash, tam budete mít prostoru dost, abyste si vyříkali všechny svoje výtky a názory a pojďme se přesunout. To se mi zdá, že to s tou vaginou byla asi pravda, bo to je asi těžký komplexiček, no. K druhým dnešním staredownům. A jako první zápas této sestavy si dáme měl bys to zjistit, jestli je to pravda. Anonymousem a Milanem Bourákem. Ty pičo, more, ale ten je jak víš, a on má nějaký mega boty, ale podívej se, jak je velký. Počkej, co se děje? Svině tam je. Aha, jdi kopačku. Jí dala ze zadu. Fuj, má nějaký hovna na sobě. Fuj, ty kokot. Hej, ona má hovna. Čemu ona má hovna na sobě? Co to je? Co to kurva? Hej, co se tam stalo? Počkej, čum. Oh shit! To si děláš píču. Počkej. Myslíš si, že v té flašce má fakt hovna, nebo je to jenom nějaký čokoládový mlíko, kámo? Podívej se na tu zákeřnou svini. Podívej se na ní, kámo. Oh shit, ona to má na hlavě. Ej, kámo, to nevypadá jak čokoládový mlíko, asi co? Kámo, co ti jebe? Hej, tak to si děláš ze mě prdel, tak to je normálně největší štětka všech štětek, kámo. Jak to tady normálně pulloutnula, normálně hovna z flašky. Ty píčo, tak tohle je hrot, ty kokos. No tak to mě posar, tak tohle je oh shit. Tak tohle je největší krysáctví, co jsem v Clashi viděl. Hovna z flašky vytáhla, chápeš? Ty píčo. To mě poser. Ach, píčo security, jak má na sebe taky všude hovna. To nevypadá jak čokoládový mlíko, kámo. Žralok, jak to rad, co dělám, more? Hej, to si děláš píču. To si děláš píču. To je taková krysa, ty vole. Tak to je krysa všech krys. To si děláš prdel. Tak tohle podle mě topnulo to, co udělal psychopat Bear s tím slzákem, nebo co udělal. Prostě frérka tam na ní vylala hovna z flašky. No tak ty by si zasloužila, kámo, plivané s nadržkou okamžitě, pičo. Ty pičo. Jako, si vole. Počkej. Aha, dobrý, okej. Okay.
Počkej. Dobrý. Tak ona je zvyklá, veď, oni dělají ty nějaký ty, nevím, jak se mu říká, takový ty sex věci, ty vole, sex, jak se mu říká, jak máš sex festivaly, nebo porno festivaly, tak ona je zvyklá před lidma, že si vyslíct. A doufám, že se nevyslíkne úplně. Pro všechny kůmry tady, ty vole, čumne. More, ten by si strašně dal říct, ježišmarja, takovej přízdí sráček, ne, ten žralok. A tak jako pomůže jí, no, dobré, ale tak já tu stejně u toho žralka nemůžu cenit. A tak jasně, že to bere sportovně, to pornoherečka, ona je zvyklá na horší věci, víš co? Ale kámo, co se tam děje, ty vole, hej? Normálně, co se tam děje, kámo? To co je, kámo? Na co teda koukáme? Na Clash Bar nebo na nějaký pornofestival? To nechápu, jako. Ale jako pro Clash je to extra super promo, co si budem? Víš co, hovna z flašky, nahota, na stage, nahý pornoherečky, smíváš hovna ze sebe, to... Co se tam děje prostě? Frérka se tam umývá. Prostě ona se tam umývá na stage, chápeš? Proč se nešli umýt někam do sprch, kámo, v duplexu? Prostě... Co? No já nechápu, kámo. Je to... Och jo, ty vole. Tlak 600. Pink 1000. Prej, tady jsou ty hovnačům. Fuuuuj! Pojď ty koko! Ježišmarja. Představ si, že jsi more uklízeč v duplexu, oni ti řeknou, hele, běž na stage uklidit hovna, někdo se tam vysral prostě. Lítaj tam hovna, běž to uklidit. Jako je to pravda, je, není to prdel, jako přes ty hovna přesně jak píšeš, Vendio, to prostě nemoce různý, jako není to prdel. Luboši, jedeme live? Přátelé, vítám vás zpátky, omlouváme se za tuto nešťastnou situaci ještě jednou, dokončíme si tuto sérii staredownu a budeme pokračovat v programu dál. Na Kubu Jiru nebudu čekat, nevím kde je, a poprosím na další staredown Dana Bajera a Alexe Zacha. Tady máte kurzy. A závěrečný staredown této série mezi Patrikem Žralokem a Babou Jagou. Ten kurz, ne? Jako musím říct, že Žralok to celkem vychytal. Ze všech těch kostýmů, ve kterých tam přišel, tak tady to musím scenit. Já jsem to nejdřív nepochopil, ale pak mi to až došlo, že on je jako, že chápeš, Ivan z Mrazíka proti Baba Jaga, chápeš? Proti Babě Jaze, vole, nevím, jak tam sklonit. Tak to dává smysl vlastně, víš co, jako, že to je jeho enemák, ale... Tak jo. Jsem sám. Jak tam někdo řeší, že tam hrozně smrdí ty hovna teď. Zeraví, jestli se Kuba Jira ještě vrátí. Tak... Jako nedivím se to, fuj, je mi zle to. Posuneme se ke třetí ze čtyř dnešních sérií, na které jsou vždycky tiskovky, které se zkušelo a patřilo podle etikety u našich bojovnic. Laduško, začnu u tebe. Nemusím tě asi nějak dlouze představovat, myslím si, že většina z diváků Clashe se velmi dobře zná. Nezná tě však jako zápasnici, jako fighterku. Co tě přimělo přijmout vlastně tak velkou výzvu, tak velkou věc, jako je zápas v Clashi, a jak si užíváš přípravu, kde trénuješ, s kým trénuješ? Ještě upozorním nebo doplním, že holky budou zápasy podle pravidel underground. To zase nikdo nebude vidět pravidla, no mě je zle. Plus
samozřejmě taky takedowny a kontrola na zemi, za kterou se sbírají body. Maruško, ještě jednou vítám tě tady a jak probíhá příprava, jak si to užíváš a jak se těšíš na zápas? Tak ahoj, ježišmarja. Tak ahoj, já doufám, že to babička s dědou zapli, že to zvládli zapnout přes odkaz. No já doufám, že to nezvládli zapnout, nebo se jim udělalo zle, ty vole, že do čeho to jde jejich vnučka, ty kaka. Každopádně, já si to užívám hrozně moc, já bych nedokázala dělat něco, co mě nebaví. Takže, kdyby mi to nebavilo... Pé, babička, děda jsou teďka normálně v agonii z toho, jestli to dokázali zapnout. Bylo, tak do toho ani nejdu, já jsem si to vyzkoušela, právě tamhle díky bráškovi, který stojí, který to dělal od malička, takže děkuju, jsi můj vzor, mám tě moc ráda. A trénuju v Primát Gymu pod trenérama Petr Petržálek a Osvi. Okay. Myslím si, že lepší trenéry bych mít nemohla a jak říkám, hrozně mě to baví. Ty jsi zmínila bratra, zdá se mi, že on je boxer nebo boxoval, to znamená, měla jsi bojový sportom už blízko předtím, zkoušela jsi je, nebo jsi byla zatím pouze divák? Neskoušela jsem to, byla jsem divák, ale vždycky jsem měla strach z toho, jak chodil do bytej domů. Ale byl dobrý, takže trénuju i s ním a jsem za to vděčná. A přišla jsi už do byta domů někdy ty z přípravy? Přišla, ale make-up to vždycky zachrání, takže v pohodě. Míno, obrátím se na tebe. Co tvoje příprava? Kde trénuješ, s kým trénuješ a jak si zatím tréninky užíváš? Ahoj, zdravím celý duplex, zdravím všechny diváky. Proč má wig? Tyjo, trénuju od října, baví mě to neskutečně, mám skvělýho trenéra. Strašně to nesedí teda. Na Miky Vančuru, zdravím tě. Ten wig. Trénuju ve Spable Gymu, je to nejlepší trenér, který jsem mohla mít. Všichni kluci ze Spable Gymu, co mě tam bijou, miluju vás. A tak, no. Já věřím tomu, že ten váš vztah s Laduškou ještě třeba na Beepforu nebo kdekoliv jinde nějakým způsobem načneme, ale proč právě vy dvě, proč z bývalých kamarádek spolužaček se staly spolužačky a holky, které se... Ježíš, to zase bude story na 4 roky, ty vole. Spolu v kleci. Je to dávno nevyřešený spor, kdy se stala taková nehoda, kdy jsem měla přítele a ten přítel mi zahýbal, nebo to je ta story, kterou znám já právě s Ladou. A když už si to můžeme vyřídit po těch letech, tak si myslím, že v kleši je asi nejlepší možnost. Fajne, posunu se k tobě. Čauko, čauko, zdravím tady všechny na tady tý tiskovce, doslova vohovně. Čau, čau, Tome. Tebe čeká odvěta proti Tadáši Veselému. Ty jsi první zápas vyhrál. Co tě motivuje tentokrát, když už jsi Jakuby pomyslně tu fajfku mohl očkrtnout? Já jsem měl zápas, nebo takhle, já jsem měl mít zápas s Halienem, který bohužel nedopad. Kuk z Halien. A asi se na to asi ani nekouká, si myslím dneska. A chtěl jsem zápas. Chtěl jsem zápas, bylo mi nabídnutá odveta. To asi nekouká. Všude jsem viděl, když bylo tady až na nějakých rozhovorech, tak všude říkal ty ledviny, vymluval se na ty ledviny. A říkal tam, že by vyhrál určitě a tak, nebejt toho zranění, no tak teďka tady má další šanci, no. Ano, je to tak, Tadáši, máš další šanci. Určitě. Za zpoždění, musel jsem se trošku refreshnout. Tak, Kuba, Jira je zpátky. Kámo, Jira je největší pussy boy ze všech, musel jít do sprchy a normálně se reálně umýt, když na ní stejně nic nepadlo, chápeš? Všichni se jenom převlíkli, víš co, normální lidi, ale vole, spíkříček musel jít do spršíčky se umýt. Tady jo, jenom čau lidi. Jdeš do odvety. Jo. V té pozici, že má... Morena, vojnu na něj! Máš co odčinit, že máš to srovnávat. Určitě. Ale co ty víš, třeba měl hovna v hubě? To má na denním pořádku, tak co je to zvyklé, ne? Jsi namotivovaný ještě o to víc a jak probíhá příprava? Hele, příprava probíhá s bývalým olympionikem, s Jaroslavem Konečným, jestli to někdo zná, a plus další dva trenéry, které nebudu jmenovat. Zhubnul jsem a teď do té přípravy, protože chci dokázat něco a teď všechno nebo nic, prostě jdu to tam urvat. To už nezachráníš, kámo, svoji reputaci, to už vůbec nemá, to nemá cenu. Je třeba... Ono se to podle mě stejně zlomí, ten trash talk přijde, kámo, dřív nebo později. Třeba něco, z čeho by se mohl poučit nebo vzít nějaké ponaučení z toho minulého zápasu? Sledoval jsi ten zápas, viděl jsi ho zpětně? Hele, sledoval jsem ho a určitě nepodceňovat, prostě dát do té přípravy všechno a... Jo, tam vyhrál fajné, ano. Tam vyhrál fajné a on nějak brečel na zemi, že mu ruplá ledvina, to si pamatuju, ty koko. A nějak to dopadne. Jo, vlastně jo, ty vole.
Dobře, tak Diego. Diego. Vem si mikrofon. Ano, dobrý večer. Proč sedí tak bokem? Vítám všechny. Vítám tě tady. Tebe čeká zápas proti Gapovi, Vitamínkovi, podle pravidel sumo. Ano. Jak se na tento zápas připravuješ? Měl jsi už nějaký trénink suma? Neměl jsem v životě žádný trénink suma, ale doma jsem si koupil takový malý menší vrak, který vlastně zápas tahám, posilově tahám nějaký činky, nabírám, protože Gapa je těžší. Takže ještě musím dobrat něco a uděláme asi dobrou show a bude to dobrý boj? Já tahám krám. Gapo. Ano? Tak možná na úvod pozdrav diváky. By the way, Gapa ani nesedí, on celou dobu stojí, bo on se na tu židličku chudák nevlez. Tak jak to umíš jenom ty? Ahoj, zdraví vás Gapa, vole! Čabás! A hlavně budeme tu tisíce let. A hlavně chci pozdravit Candy Life. No. A Bohemia střechy, ahoj! Takže otázka zněla jaká? Otázka na tebe víceméně podobná. Jak se těšíš na zápas? Na první zápas podle suma a jestli už nějak trénuješ? Já se velice těším. Hlavně to bude show a bude to něco pro mě novýho a hlavně mi to dá strašně moc sil a hlavně mi to ukáže tu moji budoucnost těm vitamínku, abych více bral vitamínku a doufám, že to bude nejlepší zápas všech dob. Aby jsme tady byli hlavně tisíce let a hlavně, aby si to tady zapamatovalo na tisíce let. To je dost možné, ty tisíce let tady zcela jistě všichni budeme. Velmi zajímavou věcí je, že nejznámější, nejúspěšnější český sumista Pavel Bojar, který dlouhé roky žil v Japonsku, trénoval tam a vyhrával proti mnohem větším a těžším soupeřům. To se koukali, čet. Díky své šikovnosti, technice a taktice, je tak hodný a ujal se kluku a udělá jim trénink. Ukáže jim to zděláš píču, fakt, jo. Sumo, o čem to je. Ježíš chudák, ty vole. Ten neví, do čeho jde. Tradiční postupy, tradiční techniky, to, jak ti sumisté trénovali, i vám všem přiblíží krásný sport suma, který a to je strašný boler, ty vole. Tradici a je stále v Japonsku velmi, velmi populární a všem nám ukáže, jak se právě sumo trénuje. Ze stejnou otázku. Ty tam furt zveš na mě. To tam furt na mě zveš. Hej, proč zas taky těžko to nážní? Kdykoliv je pro tebe otevřeno. Pokud tady tenhle ten... Kleješ, to povolí. Není problém, Berto. Není problém. Jinak nám přišel celebrita, který byl v talentu. Je to Berti Girga. Není problém. Ukážej mi, jak ti bude chutat. Jak štěkej na sebe. Mikrofon. Dělej fréra tam, kde máš, ne tady teď nahoře. OK, beru. Chci tě do kleše, kamarád. Ano, přijímám. Já ti ho přijímám a potom ty krále montáže. Borci, vyřešíte si to potom. Dáme si nejdřív tiskovku, pak si to vyřešíte mimo pódium. Vy jste vlastně i první jubilejní odveta, to si asi řekl, Clash of the Stars historicky vůbec. Tím, že jste spolu měli jeden zápas, všichni si pamatujeme, bylo to tohle velmi vyhrocený, to pozadí kolem toho je velký. A tím, že jsme tady znovu, tak já to tak jako beru, že vlastně ten spor mezi vámi neskončil. Tak jaký tam je momentálně teď spor? Asi ještě nechám... Tam asi už není, jakoby, my jsme si po tom plácli, ale je tam spor v tom, že... Jsi prohrál, jakoby, no. Jak to říct, na ten zápas jsem nebyl stoprocentní, přeci to víte. Řekli mi, že nemám nastupovat, nastoupil jsem. Tak jestli, a... to bylo jenom, jestli to bylo jenom tím zraněním, hele, když jsem tě viděl 3 dny před zápasem. Hele, můžeš si říkat, co chceš, ale... No pomé, trošku toho koření. Já jsem pak vypadal a jak jsem se léčil, jakoby. No, já jsem slyšel, no, jak jsi vypadal v šatně před zápasem od zdravotníku. Jo? Něco jsem slyšel, no. Jo, v pohodě. Pohodě. Že oba dva do toho jdete prostě, abyste dokázali sobě, že jste schopný proti tomu druhému podat ještě lepší výkon, než to bylo při tom prvním zápasu. Já to určitě, že protože s tím výkonem nejsem prostě spokojený a vidím to tak, že jak on říká všude v těch rozhovorech, že prostě by mě porazil, tak tady má další jako šanci. Porazil. A cože? Porazil by. No teď, tak pojď to ukázat. Jo, jdeme. Jdeme. Hej, však jo. Proto máš, máme webetu, ne? Máš to, co jsi chtěl. No, máš, já vím. Chtěl. Já jsem se na to chtěl vysrát, jsem tě chtěl. Úplně jsem tě chtěl hodit za hlavu, ale ty jsi viděl ty rozhovory. Očividně si nehodil.
No nehodil, ano. No? Já ti říkám, že jsem měl zápas s Hájerem. Já ti děkuju za tu odvetu, ale prostě... Tebe jsem měl uprděl, chtěl jsem zápas a neměl jsem... No dobrý, nemáš prachy asi. Soupeře, ty jsi kár. Neměl jsem soupeře, halo, chápe? Jo? Neměl jsem soupeře a přišla mi tahle nabídka. Pohodě, pohodě. Ty tam všude v rozhovorech, že mě dáš. Proč jsi tak vtipný, kámo, a jak spolu mluví, já nemůžu, kámo. Jo, dobré, tak pohodě, pohodě. Tady já dám prostor ještě taky trošičku solo tobě. Spadlo, co to bylo? Já taky trénuju, asi úplně nebudu zmiňovat přípravu, uvidíte sami, jak to dopadne toho 27., ale nic jsem nepodcenil a těšte se na kvalitní zápas. A jak probíhá příprava, protože ty si každý gala večer, na každý turnaj tě připravoval jiný trenér, skoro dá se říct. Ne, na dva mě připravoval Tomáš Polák. A i teď stejně. No není, trénuju s jiným trenérem. Však s Jaroslavem Konečným, bývalým olympionikem. Okay, to je důležité zmínit, bývalý olympionik. To znamená, že můj výkon bude rozhodně lepší, protože mě připravuje bývalý olympionik. No a když se zastavíme ještě u těch potenciálních soupeřů do budoucna, je tam nějaký jméno? Ale necháme si to asi otevřený, nebudu tady úplně zmiňovat. Ty jsi na Clash 5 vlastně zmínil Frajera Flexkinga. Jo, ale nevím, není to reálný. Okay, nikdo jiný tam teda není v hledáčku zatím. Asi ne. Tohle mě jediný zápas mě sral a chci ho doručit prostě. Tak se moc těšíme. Tomáši, máš ještě nějakou otázku? Nemám otázky, já už se, Kubo, s dovolením přesunu opět k stardownům. Les už je úplně, že vyčerpaný z nervu. Dáme si další 3 stardowny. A jako první z této sestavy přijde na řadu... Troufnu si říct, bude to nejsledovanější sumo zápas na území České republiky, a to mezi Gapou a Diego Kotlárem. Okay. Ty pič, ale Gapa je, kámo, ale to je kus... Ty pič, kámo, to jsou... Pupka madik. To jsou těžkotonážníci, ty vole. Hej, ale říkám ti, že doma je, kdyby Gapa na tebe spadl, kdyby na mě spadl Gapa, tak mám celý trup v píči, by mě zmáčkl jak lívanec. I sumo zápas uvidíte na 7. turnaji Clash of the Stars mezi Gapou a Diego Kotlárem. A historicky první odveta v Clash of the Stars, o tu se postará Fajné a Tadeáš Veselý. Ježíš, tak prosím tě, hlavně nevyndávej žádný pepřáky, nebo já už chcípnu, ty vole, tady. Okej, okay, dobrý. Hejte, prostě, kámo, jednou krysák, navždy krysák, chápeš? To tak je prostě, když tam, kámo, s rukama za zádama, což znamená, že nebudeš dělat žádný píčoviny, ale prostě jsi jednou krysák, navždy krysák, víš, co to tak je? Tohle je pravidlo, který vždycky platí, vždycky. Kámo, nemá někde ještě tu flašku s těma hovnama, ty vole. Mám adepta, na kterého to ještě velí ten zbytek. Postupně hele, se nám to... Promiň. Hele, tady to tlustá svině, bych úplně neřval. Já jsem teďka těžší jak on, takže bacha. Já bych si to nebral, že tady na mě. Je to mrtka. Kluci, děkujeme. Dobrej, ty taky. Děkujeme i vám, tady až... A Fajné v pohodě, já se dívím, že má na to nervy, píče s takým koštětem. Veselý proti Fajnému, první odveta v Clash of the Stars. No a jeden z našich hlavních předzápasů tohoto turnaje bude zápas mezi zpěvačkou Mínou a influencerkou Laduškou. Zpěvačkou Mínou. Kurzy. Jeden
ze dvou hlavních předzápasů. Jsme o turnaje Clash of the Stars. Já se v tuto chvíli s diváky rozloučím. Poslední sérii bojovníků, poslední tři zápasy bude moderovat nikdo jiný než Leo Brichta. Leo, wow, let's go! Vem si mikrofon, Leo. Vem si mikrofon, kterýkoliv. Leo mě vystřídá. Leo, vítáme tě tady. Děkuju, že jsi přijal tuto roli. Nikoho jiného jsme si ani nemohli přát a nemohli jsme si někoho lepšího vysnít. Já v této sérii tady budou bojovníci, u kterých bych neměl moderovat, neměl komentovat jejich debatu, abychom zachovali neutralitu. Jo, tam bude ta jeho tak dýrová. Nebo takže jak já se v tuto chvíli loučím, ještě se na konci vrátím a předávám teda slovo Kubovi a Leovi. Panové, díky. Prozatím děkujeme Tomášovi. Přátelé, Tomáš Lesy. On se ještě vrátí na zá... No, tam on říkal, že nebude... Já nevím, jestli tam bude teda ten Bear nebo ne, ale on to, co teďka řekl Lesy, tak je to z toho důvodu, že tam bude ta jeho holka. A to říkal i předtím, že... Protože tam bude se účastnit zápasu dalšího gala večeru jeho holka, takže budu muset vybrat jiného moderátora, aby to nebylo jako zaujatý. That's it? Tak, přátelé, okay. Jaromír Soukup... Už se o tom mluvilo v kuluárech dlouho a dlouho se o tom spekulovalo, je to tak. Bude mít hlavní zápas na 7. turnaji Clash of the Stars s psychopatem Alešem Bejrem, ale toho tady nikde nemáme zatím, takže budeme čekat, jestli se tady vůbec objeví nebo neobjeví. Toť otázka. Dobře, tak začneme rovnou konverzaci a možná nás to hovado obohatí svojí návštěvou. Možná radši ne, dneska už bylo docela dost těch brikulí. Já ti závidím, že jsi byl mimo tu stage, protože... Není co závidět, protože docela jsme to tam taky odsrali, dá se říct. Aha, ok, tak to mě mrzí. Pánové, ujměte se mikrofonu. To bylo je golden. Takže já vás tady zdravím, jo? Aj, to jsme aj. Tady skokárvy a vás chci tady slyšet! Pořádný bordel! Dneska budou úplně čertí, vy bůzdy! No? Tak. Povídej, smrdí to tady, neposral se tady ty náhodou. Co? Ty bůzdo. Běž mu vytrhnout zub. Poslouchej, prášky jsi si vzal, ty buzeranto skurvené. Jo, jo. Tak přesně takhle vypadají jejich třeba 5-hodinový streamy. Tohle dělají celých 5 hodin a lidi za to posílají love, jo, kdybyste nevěděli. Každý, ty feťáku skurvenej. Hej, tady nejsi na TikToku. Tady jsi na nesetí. O můj bože. Ty šel jsi? On je more vesměrací kazajce. Pozor, nemohl jsem si nechytnout. Ty budeš plnit, ty bůzno. Tak to je extra, kámo. Přichází... Bůzno. Co to tady zkoušíš, jo? Hele, já se nechytnout. Drž píču, ty koště skurva. Ty kvrko smradlava, jo. Tady to na mě vůbec neskoušel. Já jsem strašně rád, že jsi to podepsal, ty koště skurva. Přichází poslední chybějící účastník. Hej. Okay. A v kuchu velice sluší. Co ti to udělali? Tak a poprosíme Aleše Bejr. Myslíš, že mu dá čelo? Ale by se alespoň jednou... Jako furt můžeš dávat čelo, víš co? Jako slušně vychovaný člověk, doufám, trochu. Nebo alespoň tak z půlky. Žádný brikule nebudou. Jediná možnost se dostat do prasujerka zajíce, vole. Já nemusím sedět do pryč, ne? Kurva. Sedni si. Dobře, že máš tu kazajku. Lepší pro nás, pro všechny. Skurvená! Co ještě? Co umíš ještě? Cože? Co ještě mi řekni? Ne ty močko, skurvená, vole. Já čekám, co mi ještě povíš. Močka, vole. Tomáše tady teďko nemáš, takže... Klid, pane Bejr, klid. Dostaneš se ke slovu. Pane Bejr. Jsem tady já, musel jsem ho nahradit. Děkuju, toho si vážím. Tebe se bojí, že bys mu rozbil hubu totiž. Ne, já jsem jen obyčejný youtuber a tiktoker. Každopádně, když... Leo, kámo, golden. Ne, já jsem jenom obyčejný youtuber a tiktoker. Vás tady už máme. Pánové, mě by zajímalo, pane Soukupe, co vás vůbec... Já bych vám když tak půjčil mikrofon. Mě by zajímalo, co vás vlastně motivuje k tomu jít do zápasu tady s psychopatem Bejrem. S Alešem. My jsme si to takhle slíbili, že jo, Aleši, a já jsem stará škola, takže já vůči němu nemám žádný jako
negativní emoce. Tady se hrotíte, Aleš je boxer, tak si to dáme. Na kolik kol jdeme vlastně? Jdete tři kola po třech minutách. Ty vole, tři kola! Kamo, tři kola? V boxu, no tak jim to jebe, ty vole. Minutách, box. Kolik kol? Tři kola po třech minutách. Box v desítkách rukavicích. No. Což je víceméně tvoje silná disciplína. Ty máš za sebou spoustu boxerských zápasů, spoustu tak, výher. Jo, tak já jsem boxer starý školy, já se tady hrotit s Alešem nebudu, tak si zaboxujem, co k tomu mám říct, no. No, co říkáš, Aleši, na tenhle přístup Jaromíra? Perfektně, já bych chtěl vidět na pana Lesnička, který mě vypne na jedničku. To bych kurva chtěl první vidět, tady je! Tak co, kde je? To si tady není, vole. Tady byl, ne? On tam přijde teď, věř tomu. Já čekám, co mi... No mě je zle, kámo. Tady byl, ne? Odpověz mi. Já čekám... Co mi ještě povíš zajímavé, co ti na to mám odpovědět? Odpověz mi, ty... Ty ho nevidíš? Ty ho nevidíš? Tak já vám to řeknu, vole. Jaromíreček se zastává pana Soukupečka. V obráceně, vole, ty výmočky. Zastává se Lesíčka skurvenýho a Jaromír mě chce, vole, vycvaknout. Ano, Jaromíre? Ty mi chceš vycvaknout? Jasně. Jo, jasně, ty jsi stejná močka, vole. A nevím, jako kámo, co si myslíš? Tak si dáme MMA, jo? Co pojď, je? Dáme si MMA. Dáme si... Chci dát svůj zápas? Box si dáme, to jsme domluveni. Jak box? Pojď si dá MMA, bojíš se? Tebe. Bojíš se, Jaromírku? No. Ne? Tak pojď MMA. Co chceme, vole? Box nebo MMA? Tak co to říkáš, pane Barandov? Dohoda je box, neporušuj. Dohoda je box. Jaká, vole, s kým jsi dohodnul, ty vole? Ty jsi dohodnul? Promotérama, psali jsme si, ne? Box. Takže si chceš dát jenom box? V malinkých rukavičkách, nebo v čem? Dáme si box v boxerských rukavicích, co je to špatnýho? A potom bude kdo? Pak bude Lesíček v roce 2068? Máš, nebo já, vole? Ty jsi taky taková stejná močka. Dokázal se tady... Na... Cože? To si domluv s Tomášem. Jasně. A kde je Tomášek? Tomášek. A může se vyjádřit aspoň pan Lesíček? Můžeš se tady vyjádřit? Můžeš se mít, prosím tě? Můžeš se mít aspoň? Tome, chceš se ujmout slova? Můžeš se jít? Říkal si, budeme mít zápas. On kdyby tam šel, tak ho na jedničku napálí. Spolu. Proč mám Jaromíra? Proč mám Jaromíra? Proč ho mám? Proč ho mám? Můžeš mi to vysvětlit? Proč ho mám teda Jaromíra? Pojď. Ty se bojíš? Tome, chceš se ujmout slova? Ty se bojíš? Ty se bojíš? Tak proč jsi tam schovaný? Já mám kazajku, kámo. Chápeš, že mám kazajku? Já ti neublížím. Pojď ke mně, pojď. Tlemíš se, vole, co se tlemíš? Pojď sem. To bylo keců, ty vole. Hodil jsem ti dámské šaty do ksechtu. A já, ty mě vypneš na jedničku. A teď Jaromírek. OK, já to beru, Jaromírku. Beru to. Bereš beru to, box? Beru to, protože jsi postraná mučka a bereš jenom box. O, prosím, dělej box. Je to tak? Dáme bereš si box. Dáme okay, si box. Tak jdeme do boxu. No? Beru to, jdeme do boxu. Box je sport gentlemanů, za mě box kouvá. Oka. Takže box nebo nic, jo, je to tak? Co? Box nebo nic. Box nebo nic, taková dohoda. Tak box už je hlavně domluvený, je to podepsaný, kluci, a na vyjednávání už další není prostor. Pojďme se... Ten má nervy na toho speakersa. Zase vrátit k Čonimu a k Jakubu Krokovi, alež nám to tady narušil. Ne, kde jsme to tady skončili ty dva vlastně, zas, Davide? Ty vole. Ale... Čony! Jakub tady, tady to slyšíte jednoznačně, jo? Velkou prostě podporu v publiku. Tak Čony Army! No, pěkný hovno! Ty bůzno! Co? Co ty postráku? Hej! Tady ty brejle mi vrátíš! To vůbec! To vůbec! Tak si plně, ale pojď! Ty brejle mi vrátíš! Dokud si plně nepoješ, tak si píči! Já si svoj noci maj svoj! A rvaj! Dokud si plně nebej, tak si píči! Ty blízno jedna skurve! Když tam budu, tak žádný zápas nebude, protože z tebe nic nezbýde! Ty blízno! No tak pojď! Hej, a teď vážně! Hej, Štěpa, ale počkej! Hej, ty nevíš, co jsi podepsal! Počkej! Ty jsi začal, neukázal jsi zjub, Štěfa, ukáž zjub, dělej okamžitě. To vůbec! Ty bůzno, skurvene! Ty ukázat nebudu, ty bůzno! Hej! Je mu totiž štivý zjub, přátelé. Hej, na mě to tady vůbec nezkoušej! A běž do píči, ty bůzno! Cikorko, jedna smradlava! Ty bůzno, ty bůzno, ty bůzno, ty bůzno! No, ty cikorko smradlava, co tady na mě zkoušíš, jo? Ty bůzno, kam budeš až sem, jsi posral ze mě!
Ty píči. Tak pojď, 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 Bela! Chceš ty brýle? Ty mám ty brýle! Chceš ty brýle? Hrajou! Tak pojď! Jedna kola, pojď! Dva kola, anebo tělo bojnu! Ale počkej, vyhraju a dám to tady ty brýle tvoje, komukoliv já budu chtít, OK? Tak já si je vezmu pak, když tak. Když vyhraju, okay, tak pojď, vrátíš! Tak pojď, pojď! A co jde udělat jako? Zapínej to! Ej, co jsou dementi, ty píči. Lidi, mi tam telefony! A jdem na... Let's go, boom! Už tam na tebe čekáme! Pojď! Zapínej! Zapínej! Pojď, pojď, let's go, pojď, pojď! Pojď, ty blůzno! Ty blůzno! Tak přátelé, máme tady TikTokovej livestream duel během našeho živého vysílání na YouTube Clash of the Stars. Vy dva se teďkon teda budete battlit, nebo jako co bude? Johnny? Tak to zapíjí po sránku! Vy se budete battlit, nebo co se bude dít? Oni jdou asi battle na TikToku, co já tady čekám. Dáme si jeden battle, kdo vyhraje, pokud prohraju já. Tak mu ty brýle budu muset vrátit, pokud pánové, vyhraju já. Pánové, tolik času bohužel, boudík nemáme. Ale pět minut. Ne. Máme tolik času. To mě zajímá, tak žádná naši režie, jo. Tady tohle neskoušej spíš. Hele, jestli máte pět minut, tak žádných pět minut. Já se ještě zastavím u tebe, Johnny. Ty si nám furt neřek, jak se připravuješ. Všichni víme, Žut. Já se ještě zastavím u tebe, Johnny. Ty si nám furt neřek, jak se připravuješ. Všichni víme, že ty seš manažer a dobrý kamarád Snake. Byli jste spolu v rohu. Snake se při jeho posledním zápasu se Simonosem. Tak jak jde tobě příprava a připravuješ se třeba se Snakesem? Hele, Ty vole, oni umí mluvit normálně, mi neříkej. Petre, to je tak možná, že chodí na sociálku pro dávky, ta bůzda. A po nocích krade katalizátory. Krokárby, nejstranější komunita na TikToku. Hej, vysvětli mi, že frér mu prostě rasisticky nadává, že jediný, co tak dělá, je, že chodí pro dávky a večer krade more katalizátory. A polovina těch Romáků tam skanduje a podporují ho. To mi vysvětli, kámo, tak já nechápu. Hele, Kubo, já... Pojď, duela, pojď! Klidně mluv, já tě poslouchám celou dobu. Kamu, ty frérce úplně zima, podívej se, jak se klepe. Jsi si to všiml už minule, jsi říkal, co je, ty večum. Pojď, duela, pojď! Klidně mluv, já tě poslouchám celou dobu. Pojď! Hele, já netrénuju vůbec. Já chudák. Pojď, duela o ty brýle, pojď! Pánové, mě by zajímalo, s jakým gameplánem jdete do zápasu. Kromě toho, že vyhrál. Jak? To už, tak se překvapil. Hele, ještě Kubo, mám takový návrh. Já jsem si to rozmyslel, já bych chtěl jít poštářem, a je to možný? No, vidíte, ne, už si ne, už to není možné, ne, nic, smlouvy máme dávno podepsané a tak, jak to je podepsané, tak to bude, kluci. Stejně tak, jako box už se taky nebude měnit, Aleši. No právě říkám ty poštáře, ne, ty vole. Právě ty poštáře. Zkoušíš. Bereš ty poštáře se mnou, nebo ne? To vůbec. Kubo, já myslím, že bychom se pomalu mohli přesunout asi k nějaký další dvojici, co myslíš? Ano, tak dáme ještě naposled prostor tady Aleši Bejrovi a Jaromíru Soukupově, pak už si dáme stand-downy, protože čas kvapí i s tou dnešní neplánovanou pauzou díky paní Lauberové. Děkujem. Tak, začneme Jaromírem. Jaromíre, kdy ty jsi vlastně měl svůj poslední zápas v boxu, jak je to dlouho? To bylo nějakých 8 let, no, tak je to... 8? A to bylo s kým? To už si nepamatuju, myslím, že v Bělorusku, nevím. A už si nepamatuješ, jak to dopadlo? Myslím, že jsem vyhrál na body, tak uvidíme, jak to bude s Alešem, no. Když se na Aleše podíváš a ty jsi viděl jeho zápas s Filipem Grznárem, protože jsi tam byl se podívat, co od něj čekáš? Myslíš si, že Aleš bude vyrovnaný soupeř, nebo jak určitě, to bude probíhat? Tak je rychlej, to je jasný, silný, lítá dopředu, no tak já budu muset s ústupu asi, takhle to vidím, no. Aleš, jak to vidíš ty? Zapij to močko, můžeš dát, zapij ty močko. To vydržíš, už jenom 10 minut a pak se napiješ. Pak se napiješ, povídej. Já se si napij ty močko, ne? Napiješ se až potom, vydržíš to 10 minut. Šiju tě do huby, vole. To klidně můžeš, ale nejdřív mi odpověz na otázku, pak si dáme stardown a pak se napiješ. Co jsi to říkal, Jaromírku? Co jsi to říkal? Já jsem tě nějak neposlouchal. Co jsem viděl, že jsi docela tvrdý, rychlej a chodíš dopředu, no. Dobrý, tak přijímá ten zápas, beru to. A Lesíček bude kdy? Kdy bude Lesíček? Můžeš říct, kdy bude Lesíček? Po Jaromírovi bude Lesíček, lidé, kdy? Kdy to bude? Budeš se schovat stále ve svýho čerce, Lesíčku?
OK, nemám co k tomu říct. A mě tady jako, už je tady serete všichni. A mě ty vole, ty močko. Já myslím, že to je vzájemné. Přátelé, já si myslím, že nastal pravý čas dát si stardowny. Tak pojďme na to. Leo, já ti poprosím. Kámo, ježiši. Kámo, vsázím polovinu si výplaty, že ten Prime plivne na speakerse. Co to, za co máš zase? Kubo, já bych... Tak, výborně, výborně. Ale jsi už si potřeboval trošičku schladit. Už si potřeboval trošku schladit. Budeš mít stardown za chviličku. Pojďme na to. Kubo, já bych byl rád, ty seš tváří Clash of the Stars, kdyby se z těch stardownů ujmul ty. Kámo, já bych si strašně, nebo ne, že přál, ale chtěl bych to vidět, že kdyby to plivnul kámo jenom na Lea do ksichtu, píčo, ten by mu dal more taky loket, že by dal, chytl by druhou ostul, ty vole. Bejros. Ne, ujmeš se toho ty. Ty jsi na tom hodnější. I když to asi ne, on je profesionál. Oj, neblbni. Vedle. Já tě poprosím, Aleši, necháme to na jindy pro jistotu. Tak, přátelé, atmosféra vrcholný, pojďme na to. A jako první stardown si dáme k zápasu mezi Jakubem Krokou a Davidem Čunim. Tak co mu je, on řekne, že se ho bojí, kurva, tak prosím, jde do zápasu, ty vole. Ty kokos. Co dělá, kámo, kým ani... No, já nic, kámo, to ani nemůžu komentovat už. Tak přátelé, vypadá to, že tohle bude velmi poklidný stardown. David Čony versus Jakub Kroka. Další z těch vyhajpenějších zápasů, které uvidíte na konci ledna. Při sedmém turnaji Clash of the Stars. Kluci, vám oběma díky. Už je odveďte oba dva. Davide i Kubo, díky moc. Leo, tobě taky. A pojďme si dát druhý stardown. Teď budu muset být opatrný, ty vole. Teďko vyhraju, ještě minutu 45 a ty brejle mi vrátí. Jediný normální člověk, kde je Kroka, vole. Budu rozvázat sám. Poprosíme další aktéry, slečny. Jeden z dvojice hlavního před zápasu Inkedory proti Denča Rindová. Přátelé, a pojďme si dát a jdeme do finiše. Teardown k hlavnímu zápasu. Main event. A to bude mezi Jaromírem Soukupem a psychopatem Bejrem. Jsem rád, že pan Soukup je zastánce fair play. To si moc... To má jak povolenou tu kazajku, ale... A Tomáš nakonec přece jenom přijde. Tak přátelé, já ještě na závěr se připojím. Všem vám moc děkuju, Leo, tobě taky, že jsi mě nahradil, ty, že jsi to Kubo vydržel vedle psychopata. A těším se, přátelé, na gala večer 27. ledna, sportovní hala Fortuna, lístky, ta první fáze už jsou fuč, ale budeme přidávat ještě nějaké ty vrchní balkóny, takže sledujte ticketportal.cz a zkuste v té druhé vlně ještě nějaký lístek ulovit. Děkuju vám moc a vidíme se na Bíforech. Ahoj. Čau. Mějte se, hezký večer. Kámo, ty Bífory budou přeplesklý, ti říkám. Ty blázne, kámo, tak tohle bylo něco, hej.